Hej, dneska jsem se, Joši, já vám musím pustit úplně macatej cringe. Hej, hoši, jestli chcete vidět cringe, chcete vidět fakt jako cringe, jakože grinch, jakože grrr, fakt úplně neuvěřitelně, že se normálně budete motat v totálních depresích, že se úplně zesypete, prostě škoda, že to nebudu moc dát na YouTube, jinak by za to dostal copyright strike, ale tady se na to můžeme podívat, hoši, teď se připravte, fakt jako na cringe, hoši, ty vole, dneska jsem to viděl, a normálně jsem cítil takovou, jako, posral jsem se na základce, ale takhle trapně jsem se v životě neslyšel, hoši. Takhle trapně jsem se neslyšel, hoši. Myslím, že mu tím pomůžu, protože ten člověk to potřebuje, něco takového. Pan Jardo, další 500 korun, jo, není zač. Jardo, chlape, seš nejvíc hodnej. Rád bych řekl, že tenhle song pustím na tvoji počest, ale to v žádném případě, hoši. Teď vám to pustím, pan Jarda, hype za 1000 korun, chlapáku, fakt moc děkuji. Děkuji všem za úžasnou atmosféru, hoši. Možná jste slyšeli o youtuberovi, nechci, abyste mu dávali odběratele, vůbec nedělejte to, prosím vás. Ono mu budou stačit ty views, ty vole, ono to má ještě pekelný views, 666, což je hodně nebezpečná záležitost. A pokud neznáte tohodle člověka, tak ten je hodně přehnaný, jeho vyjadřování je hodně našláplý a... Servus lidi, to je vaše videa. V dnešním videu tady jsem na kanálu u kamoše Miky, nebo Milan, a já vám tady postavím pro vás překvapení, abyste věděli. Ano, Lucky Selu TV tady bude čekat trapapí, OK? Co nejrychleji z trapapí, OK? Takže dáme si závody, jo? 3, 2, 1, teď! Hoši, to ještě ne, jo, to ještě není ten cringe, to jsem našel. Joči, připravte se fakt na kurevský nátěr. Lucky 7 TV je známý tím, že dělá rap. Jo, že rapuje. A někdo mu natočil profesionální klip, kde má i štětku, hoši. Já to nemůžu ani pustit, je to úplně zlé! Hoši, vydržte, hochu, pouštím to teď. Hoši, to je jeho první profesionální klip. Jestli někdo pochopíte ten text, jste dobří jak píča. A hoši. Get ready. Jenom tohle! Jak čumí po těch budovách, jak nějaký Eminem v New Yorku, víš, takový ten zamyšlený, jak jde po té ulici, jak to dělá úplně automaticky, protože to vídá v těch klipech, hej, už já budu stíkat. Teď je tady, všichni poslouchejte, teď gorily hymnu tady nasloucháte. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Já jsem velitel gorily generace, naše poslání je... Tady ta maska! Hoši, řekněte mě, kolik jí dali prachu? Co to je Gorilí republika? Co to je, hoši, poslouchejte to. Populace z obětí udělat akční operace. Operace, rychlá akce. Uděláme Gorily show, Gorily flow, naše heslo zní. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Jak mu má napsat to číslo, taková pipka, vole. Hoši, sorry, jo, já jsem panic, ale tenhle takovouhle pipku neviděl ani z letadla. 7, 8, 9, 10. Ta by ho poslala nejvíc do píče, kdyby poslala takovýhle týpka na ulici, tak by řekla. Ty chceš píča, tak chceš číslo. Ničíme tady celou Ameriku, za otroky vezmem Tohle to dorazilo ještě víc, hoši. Samozřejmě... celou politiku a postupně vezmem i Asii. Evropu vezmem jako poslední, vychutnáme si všechny ISIS, toto je největší
kus našimi si, jsou to zasraný. Kolik ty masce, hej, bez tak ty ženský absolutně neřekli, co to je za song. Jenomže ten týpek je strašně slavnej. A že prostě, ať vystoupí v jeho klipu, že bude hrozně známá. Pak si to doma pustila ta Mařka, normálně se odpráska. Protože řekněme si na rovinu, je celkem sympatická, většina, co tady sedí, by ju mohli. A pokračujem. Teď si jde na rande, hodně hustý. I když nechápu, co tady je jí 14. Cože? Je jí 14? Cože 13? Cože? Co to je za svět? Hoši, ty je 14 nebo 13? To si děláš Cože, hoši, ty kurvy takhle rostou. Ty vole, tak mi řekni, pak se nedivte, že existují pedofily, když Mařka vypadá na 35 s ceckama. Věříme v naší gorilí rase. Přicestovali jsme zpátky v čase. Vítězství je naše. Hoši, dívejte. Hej, sorry, já jsem fakt panic jak píča, jo. To největší panic, fakt jako bídák jak píča. Říkám vám, že teď to vůbec nepochopil ten týpek. Tohle poprvé zažil, bych řekl, Lucky 7. A myslím, že si z toho docela ustřík, hoši. Poslání, strach a bídu všechny nahání. Sežereme všechny svině zaživa. Ty vole, není sympatická, už se mi nelíbí ta Mařka, hochu. Už se mi nelíbí, je to shit, na chuj, je to shit jak piča. Do píče. Je jí 14, kámo. To je motence. Ještě já to nebudu řešit, je to hnus. Vedu zpátky, není mi sympatická. Nic, už to nechám valit dál, já už to nechci začít komentovat. Nejsilnější tady vždycky přežívá. 14, jo, taková coura, ty vole, ať se nedivíš, že u někdo vohne v lese, vole. Bleju. Vyjde z vás jen kosti a kůže. Pochopili jste někdo ten text, prosím vás? Nic vám teďkom tady nepomůže. Až tady celý listvo vyhladíme, tak vás všechny tady na hromadu naházíme, škrtnem sírkou a všechny spálíme. Pak to tady všichni oslavíme. Ding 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 ding. Panic! Je to můj brácha, panic! To, že jsme gorili smečka, to, že jsme nevěříš, nevěř tečka. Raz, dva, tři. Mluví o nějaký gorilí republice, že všechny spálí, že ISIS zničíme. A pak tam líbe Mařku, nebo co, love song najednou, nebo what? 5, 6, 7, 8, 9, 10. Věříme v naší gorilí rase. Nejlepší je být v klipu a dělat tohle, že máš mikrofon. Přicestovali jsme zpátky v čase, vítězství je naše. Dobře, takže rozebereme si to, takže věříme naší gorilí rase, přicestovali jsme zpátky v čase a všechno je naše. To jsem pobral, no, docela. Poslání, strach a bídu všechny nahání. Takhle bych se rád natočil, že jsem režisér takhle kvalitního klipu, no. Opravdu, no. To bych si přál. Tvrdý. Hodně tvrdá hudba, jako. Tak. Jak se vám to líbilo už? Filozofický... Aha, že my lidi obyčejní to nemůžeme pochopit. Jo, takhle, to je možný, no. To je možný, že to jakoby nemůžeme pochopit. Možná je to tak promakaný, že... Ty vole, to je přepalochu. Duftek právě subscribe, díky moc Dufteku, děkuju moc, chlape. Vítej mezi náma, děkuju chlape. Beránek Václav, free subscriber 2 měsíce v kuse. Ahoj kájo, díky za zábavu tvoje videa a streamy, díky za nový formát videí na YouTube. Já děkuju Beránku, děkuju chlape, seš moc hodnej, děkuju za 2 měsíce resubu.
Mně se to líbí docela, mně to přijde, že to půjde na iTunes. Gumový pomerančí subscribe 2 měsíce v kuse. Tak druhý měsíc, děkuji ti za bezvadnou zábavu. Gumový pomerančí, já ti děkuju, chlape, za podporu, jsi moc hodnej, děkuju. Krpy 11:41 donítl 50 korun. Čau, včera dobrý stream, dneska jsem jel autem na myčku a ta fronta byla nevím jak dlouhá. Hoď čtvrt Ostravy v neděli jede na myčku. V Ostravě asi máte špinavý káry, no, z toho vzduchu tam, nebo tak něco. Sorry brácho, díky moc. Point Joe, když Srbská byl 7 měsíců v kuse, co jsi to našel za autistu, alespoň umí počítat do 10. Kažochu. Píčo, docela jsme mu zvedli view v zoži. Ukáž. Ty pičo, seš kokot, Fety Army. Kriste, vůbec nepište, vole. Vůbec nepište. Ale jako views, jako silnej song, no. Seš postínu. Tak co lidi dobrý, to jeho je taky nejvíc přísný, jochu. Jako v pohodě člověk, jako ať si jede svý, no. Servus lidi, v dnešním videu se rozhodl vám dát moje telefon číslo jako fanouškům OK, tak si píšte do mobilu, 735 996 687, to je moje telefon číslo, hlavně nevolat, To nebude jeho číslo. To je kokot. Servus lidi,